Petra Janů. Dobrý večer. Se znáte nějak nebo jako? Nebo bež přes... Třeba se známe. Třeba jsme se potkali za těch 50 let na nějakém jevišti. Vy jste taky byla na koncertě povinně? Ne. Protože já jsem se někdy dočetl, ano, ty budeš slavit letos, nebo slavíš 50 let na jevišti, na hudebním pódiu. Ano. Pak máš nějaký ty dva 35-letý milence. Každé mé krásné půlce bude 35. Jo, hezky řečeno. Nám chvilku trvalo, než jsme to s Bárou sečetli, ale... no to je krásný. A jak to budeš slavit? 50 let. Slavím to spoustou koncertů a hlavně vrchol bude 19. října v Lucerně, kde přijde i Petr Janda, který taky má jubileum letos. A mladý zpěvák Petr Cieplý, s kterým jsme udělali mezigenerační duet, jako babička radí mladýmu klukovi a tak. Co mu radí? Že každá generace má na tom světě svoje opodstatnění a každá generace si může něco dát. Když to udělá do 3 vteřin. Co tady máte s těma 3 vteřinami? No prostě říkala Bára, že všechno v životě za 3 vteřiny. Ne, pravda, pana Bareš to trošku vyděsilo, ale... A Hauser tomu nerozumí, ale jinak se rozumí celkem dobře. A, no ne, ale jsem někde slyšel, že se ti objevil na koncertě, to mě zaujalo, nějaký muž, který říkal, přišel jsem z donucení, ale odcházím šťastný. To mě strašně potěšilo, protože mladoši, že jo, ty mají úplně jinou hudbu, poslouchá něco jiného. A přišel na autogramiádu po koncertě a říkal, já jsem musel s mámou z donucení, ale musím říct, že dobrý teda. To je hezký. Mě strašně potěšil. Jo. Já jsem musel taky na různá představení z donucení a neříkal jsem dobrý. No ale já jsem se někdy dočetl, že tvoje první iniciační píseň byla od Evy Pilarový Oliver Twist, že tam ses rozhodla a budu zpěvačka. Ano. Písní. V Sekerkových loučkách, kde jsem vyrůstala, tak tam bylo takový rádio s gramofonem a byla tam jenom jedna deska a to byl právě Oliver Twist. A já jsem to dřela, dokud jsem jí neprodřela, zpívala jsem jí, od té doby jsem se rozhodla, že budu zpěvačka. Ale to bylo ještě dřív vlastně. Babička se mnou jezdila po ozdravovnách a já jsem zjistila, že když vylezu na stoličku, já jsem byla takový nedochůče, byla jsem pořád nemocná, a tak se mnou jezdila po ozdravovnách. A tam, když jsem vylezla na stoličku a zaspívala jsem na Strahově pod Petřínem, tak mě všichni říkali, jaká jsem šikovná holčička. A dávali mi dortíčky, takže jsem vlastně zjistila, že to má taky i praktickou stránku. A to bylo předtím nebo potom, když jsi vystupovala s básničkou Já jsem duben? To bylo potom. To byla taková besídka, jak se dělali před Vánoci takový besídky. A každý, bylo nás 12, že jo, vybraných žáků, kteří každý měli jeden měsíc. A já jsem dostala duben právě. A potřebovala jsem k tomu deštník. A můj pradědeček Fousatej měl takovej památeční deštník, ale opravdu jako krásný kousek. A tak jako, že mě ho půjčí. Ale jestli se s ním něco stane, tak ze mě udělá 2 malý. Ještě menší. Ještě. A já jsem běžela do školy a teď se mě ten obrovský deštník zamotal do nohou. Teď jsem letěla vzduchem, ale viděla jsem před sebou toho dědečka, jak říká, chraň tě ruka, páně, jestli mě s tím... No a tak jsem ryla v obličejem v chodníku a takhle jsem držela ten deštník. A to bylo před nebo po, když, než jsi byla zamilovaná do neckáře? To bylo nějak asi v té době. No, to byla velká láska. To mě bylo 13. To mě bylo 13 a táta mě vzal do divadla Rokoko. A tam hráli právě Neckář a Vondráčková a Kubišová. A já jsem měla tenkrát nervy, protože to bylo od 15. A já jsem se bála, že mě tam nepustí. Ale pustili. A já jsem viděla toho Vaška Neckáře asi ze 7. řady a byla jsem úplně hotová. A říkala jsem si, tak tohle to je splněný sen, už nic jiného nepotřebuju. A na konci písničky Hříbě mu skočila na záda Helena Vondráčková, tím to bylo všecko fáji.
Potvora. Ona nevěděla, že je tvůj? No to právě nevěděla, že je můj. No. A dobrý, ví to dneska už, jo? Jasně, dneska. Já jsem mu moc krát řekla, že ho mám ráda. Jo. No. To bylo to hezky. No ale pak si teda sama začala zpívat. Mě zaujala první kapela Tepny náchod. Ano, jmenovala se Styl a Tepna náchod, to už teďka neexistuje. To už nevadí. Vyráběli bavlněné látky bezvadný a měli svoji módní přehlídku, kde z těch látek byly ušitý šaty, chodili tam manekýny a já jsem tam zpívala s kapelou, takže jsem, to bylo vlastně trošku poloprofesionální. No a tam vlastně jsem k tomu přičichla a začala jsem soutěžit. Protože tak ze sekerkových louček, jak se dostanete do showbiznisu, že jo? Takže byly jenom soutěže, takže jsem se prosoutěžila právě nejdřív do té Tepny náchod. Ano. A z Tepny náchod jsem se prosoutěžila do celostátního kola. Mladé písně, to byla Superstar tenkrát. Jo, jo, jo. Mladá píseň je hlava. A tam jsem vypadla v předkole. Ale nedala jsem se a další rok jsem si připravila v normalizačním roce 72 skvělej repertoár Creedence Clearwater Revival. A Aretha Franklin. Jo. Takže jsem asi neměla nárok na zlatý řetěz. Ne, chápu. Ale v porotě seděla Eva Pilarová a Karel Gott, moje dobré sudičky, a ty řekli, ta holka musí něco dostat. Tak jsem dostala stříbrný řetěz. A pozor, smlouvu do Semaforu. A tím to všechno začalo. No počkej, tam tě teda hodně deptali, to vím. Takový Jiří Cizar, ten ti říkal taková povzbudivá slova. Chceš se zase vrátit do náchoda? No jasně, ano. Nechceš se náhodou vrátit zase do náchoda. On mě dával... Takhle tě motivoval. On mě dával strašnou čočku. Zas to bylo falešně. Co to děláš? Chodíš tam jako polomrtvá, narovnej se. A to bylo pořád. A nechceš se vrátit do náchoda. A jako měl tě rád? No i potom, když jsme se seznámili a přece jenom si mě tam nechal a já už jsem se trošku otrkala, tak jsem mu říkala, prosím tě, a proč jsi mě takhle trápil, teď já jsem v podstatě hodná holka, proč? A on říká, no ty jsi byla takový tele, že jsi s nic jiného nezasloužila. Což je vlastně pravda, protože já, když jsem nastoupila do Semaforu, tak jsem měla sebevědomí na rozdávání. Vůbec nevím, kde jsem ho potratila po cestě. Počkej, takže ty jsi jako rozkopla dveře do Semaforu. Jsem tady. Jsem tady, tady mě máte. Měla jsem čerstvě udělanou trvalou, moc se mi povedla tenkrát. Krimplenový kalhoty, panečku. Holka se kerkovi loučky osobně. A pane Suchý, zavažte mi střevíček. Je něco takového. No, měla jsem pocit, že Hollywood zavolá do 2 měsíců. No. Tak jsem opravdu musím říct, že po cestě jsem to dost postrácela a dneska, když mám Lucernu, tak mám pocit, že mě musí klepnout. Jo. No ale počkej, tam ještě Jiří Suchý ti vymyslel, že by si mohla povzměnit jméno. No, za což... A udělal ti bordel v životě. Právě. Do dneška. Do dneška mě spousta lidí nemůže přijít na jméno, protože... Třeba, no, přesně. Takhle, když přijedu před nějaký kulturák a ptám se jako pošatně a tak a teďka vrátný volá panu řediteli nebo pořadateli nebo někomu a teď na mě kouká a teď vidím, jak mu jde hlavou. Jak to je? Jana Petru? Petra Janu? Co já mám říct? Paní ředitelko, je tady ta zpěvačka. Bezvadný bylo, že s tímhletím jménem, já jsem dostávala z televize, ještě za dřívejšího režimu, jsem dostávala peníze na jméno Petra Janu. A na poště byla taková paní, která prostě viděla v té občance to obráceně. Že to je potřeba říct, ty jsi rozená... Já mám v občance Jana Petru tak. A to už dneska nikoho nezajímá, protože mě, jsem tady za zpěvačku, že jo, takže jsem tady Petra. Jako myslíš, že přijou domů, kdo tam byl, ta zpěvačka? No ta zpěvačka. No, ale ten ti to Jiří Suchý vymyslel, že to prohodí, že budeš Petra protože, Janu? Protože Jana Petru tam jedna byla. Ano. Zítra bude hezký den, to, že půjdem, anebo den je krásný. To znám. No, tak to byla Jana Petru. Tady ty mladý hity. To byla Jana Petru a tak mě to, a to byl, a měla to jako pseudonym. A já... A jmenoval se Petran. Já jsem myslela, že je to chytrej kluk. Já nevím, mě by se to líbilo, kdyby se jmenovala Petra Janu, změnila si to na Jana Petru a ty bys tam na to nic. Prosím tě, pěkně. No. V
občance mám Jana Petru. Ta paní taky na poště na tom trvala, že mě ty peníze nedá, protože to mám v obráceně, ty peníze. A tak jsem šla na policii a tam mě napsali, a to si do dneška pamatuju, tu formulaci, protože ta je dokonalá. Držitelka OP používá v uměleckém životě příjmení Petra Janu. Škoda, že mi ho nenechali. Tak křesním se však. No nic. A peníze od té doby chodí, všechno v pořádku? Všechno je v pořádku. Právě oni mě to napsali a já jsem se těšila, až mě zase přijdou nějaký peníze, že bábě zkazím den. Jinak je to v rámci hodná holka. No ale počkej, pak ještě vzniklo takové o tvé období rockerky. No a mně se strašně líbilo, že jsi byla vychovaná jako rockerka. No. Že když Zdeněk Rytíř s Otou Petřinou se rozhodli, že tě vychovají, z tebe v rockerky, takže jsi dostala povinnou poslechovou. Ano, poslouchala jsem, no dostala, tak já jsem byla ze Sekerkových Louček, co jsem tam mohla poslouchat, že jo. No a Ota Petřina se Zdeňkem Rytířem mě přinesli tak půl metru LPček tenkrát, to byly takový ty velký desky s dírou. A tam byly Nazaret a Deep Purple a Suzy Quattro a to jsem musela všecko naposlouchat, abych věděla, co po mně vlastně chtějí. Pak mě vymysleli Image a taky a to jsme se hrozně bavili, jakože, že bychom měli taky, každá zpěvačka má mít legendu, takže jsme vymysleli, že jsem z Pasťáků a že tohle, co se k tomu, k té rockové muzice tak jako hodilo. Jo. No, že jsem delikvent a tak. Nevím ještě, to jsme nedomysleli. Takže stačilo, ale byla ta možnost. Takže stačilo, že jsi z Pasťáků a ty zelený vlasy? Ty zelený vlasy, to byla náhoda. Ten boubín, co to tak to se hodilo k tomu. Ale ty zelený vlasy, s tím jsem přiletěla do Moskvy. To se točil silvestrovský pořád a jak víš, no. Tak v televizi, do televize nikdy nepřijdeš dostatečně pozdě a vždycky to má skluz. Ano. Co si budem povídat. No. A já jsem měla letět do Moskvy ten den. A zpívala jsem, protože jsem měla rokovou směs, tak mě udělali maskeři zelený vlasy, takovýhle oči. No, a teď jsme stíhali sotva letadlo, že jo. A teďka jsme přiletěli do Moskvy s Blue Effectem, ty taky byly dobrý, ještě se po cestě posilňovali, takže se vykutáleli z toho letadla. A tam na nás čekal takový ten politruk, co nás měl na starosti, aby jsme náhodou něco neprovedli. A ten koukal, pane, na socialistickou umělkyni. A pak už dobrý. Pak už dobrý. Prosím tě, a to bylo předtím nebo potom, co jsi začala vystupovat bez té podprsenky, což je taková slavná kapitola v tom životě? Já jsem, když jsem zpívala rockovou muziku, jsem neměla. Měla jsem takového Vasila a tak. Ale bezvadný bylo, že v Kutní Hoře tenkrát asi měsíc buňka komunistická na svých schůzích řešila, že jsem neměla podprsenku pod tím tílkem. A potom napsali na Prago koncert dopis. A to taky budu citovat, to je taky památečný. Zpěvačka vystoupila bez podprsenky, v závorce pod tílkem, což vyvolalo mezi mládeží zmatek a chaos. No, jsem z toho trošku zmatený. No a to bylo pěkný. A to pak ale mělo nějaký následky, ne? Nemělo. To tenkrát byl, to se ředitel jeden z několika na Prago koncertě, to byla agentura. Takže k Zelenkovi, to byl můj muž. A manažer jsem mu říkala. Tak tam přišel a dal mu přečíst ten dopis a říkal taky nějakou koup, prosím. A od té doby dobrý. On ti takhle dělal image. A počkej, ty jsi také mimochodem zahrála, že jo, ve filmu. No jo, no tak zahrála jsem si ve filmu. Tak zaprvé ani jeden nebyl na Oscara. Za druhý jsem hrála všady zpěvačku. Ale za třetí ten film koncert, no. Ten jeden z mých dvou. Tam je pro mě památeční scéna, která zachycuje atmosféru amfiteátru, když fanouškové prorazili bránu a ten Big Beatový koncert vypadal úplně jako dneska. Opravdu jako Rammstein. Tam lidi tak jako
zpívali, tleskali, tohle kameramani ten den, byli dva za sebou. Ten den nenatočili ani metr, protože hlídali kamery, takhle drželi. Potom tak, se Rammstein inspirovali od tvý písničky Exploduj. Možná. No a v druhém filmu to pro mě bylo důležitý, protože tam dělal hudbu Michal Kocáb a ty písničky jsou hrozně pěkný a to byla první spolupráce s ním a já si ho nesmírně vážím, takže to je pro mě taky důležitý. A ty jsi, no a pak jsem hrála ještě v jedné pohádce Bílou bábu. Tam mě zaplet pánbu nikdo nepoznal. Tak ale mohl jsi mít čtvrtý film, Dobří holuby se vracejí, ne? To bych si nafackovala, no, to bych si nafackovala, to jsem byla pitomá, no, tak ale to člověk, že jo, po cestě takhle udělá pár kravin, na který není pyšnej, protože mi nabídli právě tu roli zpěvačky, no. Ale ve filmu Dobří holuby se vracejí, že jo, takže to mohlo být, to mohlo tenkrát být. A kdo to potom hrál? Nějaká operní zpěvačka. Já si to nepamatuju. Já si vzpomínám. No, tak to jsem měla být já. Hmm. A mohla jsem si užít s Kňažkem tenkrát. Tenkrát určitě. To teď dneska každý užívá. Dobře, no. A to ti nemohl Zelenka poradit, abys to vzala? Ale já jsem tenkrát byla zapouzdřenej rocker, to je prostě přesto vlak nejel. Už se mi nerejpej, Ne, oni chtěli, aby si vzala podprsenku na natáčení. Ne! Ani podstílko. Ne, už se mi v tom nerejpej. Je to bolestná záležitost a už se to nevrátí. Dobře, ale musíme zmínit tvého, jakže mu říkáš, manažel. Manažel. To bylo taky osudový setkání. To jo. A to byl takový Jiří Zizlek. Ale začátky byly poměrně krušní, protože on byl v divadlu Ateliér, což byla sesterská scéna Semaforu. A tam se doslechl, že v Semaforu nastoupila nová zpěvačka, která sice nevypadá nic moc, ale dobře zpívá. No tak to bylo. A on scháněl nějakýho hosta do programu Karla Černocha, nejlépe ženskou, aby se to tak jako odlišilo, aby ji nikdo neznal, aby nezastínila hvězdu, že? A aby moc nestála, protože ji nikdo neznal, že jo? No. A tak přišel do Semaforu a já jsem skončilo představení, já jdu kolem vrátnice a tam mi vrátnej říká, že na mě čeká někdo v klubu. A tam Zelenka. Zelenka, který představoval to, co jsme v Loučkách nesnášeli. Ten prototyp Pražáka, který dostal na našich tancovačkách po půlnoci vždycky přes zubu. To znamená takový zdravě sebevědomý. Arrogantní prostě. Říkám, no. Zmeťour, který mi řekl, že když zavřel oči, tak to bylo dobrý. No. Soucit, ne. A že jestli chci teda zpívat s Karlem Černochem, tak k němu musím chodit každou středu na nějaký hodiny slušného chování nebo Bůh ví čeho. A show businessu v podstatě. Jo. Aby mě uvedl teda co se má, co se nemá. Prostě Líza Doolittleová a profesor Higgins, no. Co tě učil? Například takový, a to s Cízlerem ruku ruce, že se má chodit včas. Že kam vlezeš, tam máš pozdravit. Že máš být pokornej. Že prostě žádnej učenej z nebe nespad. Že když si myslím, že jsem dobrá, tak to zas nemusí být úplně pravda. A tak. Takže praktický věci. Jo, jasně. Jo, a kdybych se chtěla zbavit té kabelky, tak ať mu ji dám, že ji vyhodí. Můžeš mi jenom říct, kdy se to tam jako zlomilo, že... Ono je to hrozně na hraně. Takže jsme tam, že ho nenávidíš, on jasně, tě učí... Ježiš, ale to je, hele, intenzivní pocity proti intenzivním pocitům, že jo. Ono se to překlopí. Takže jednoho dnes... Já jsem ho tak nenáviděla, až jsem zjistila, že u něj bydlím. A to bylo dlouho jste spolu bydleli, ne? No. Já mi napadá, jak jsme... No tak vám se to nestalo, nebo co? No tak tam jde dneška. No ale...
Teď mě napadá, jak se říká, že ti ten pan Suchý zničil život tím pseudonymem Petra Janu. To ses nemohla jmenovat Zelenková? No. Tak Jitka by měla radost, ale... No, Jitka, ta by mě umlátila deštníkem. To bych si nepomohla. To by si nepomohla, to je pravda. Ne. To je pravda. A vy jste spolu byla dlouho, ne, s Michalem Zelenkou? V podstatě 35 let. Krásný. A mně se líbí, že ty jsi mu takový splněla takový odkaz, potom se odešel, že jsi nechala vybudovat rybník, který si pojmenovala Michal? On byl vášnivý rybář a úspěšný rybář. Aha. A když jsme si pořídili chaloupku, na kterou mimochodem jezdím doteď, tak on měl takový sen, že by tam chtěl rybník. Původně ho chtěl na ryby, tak si tam udělal takovej strašný... malinký nádržku. Jo. A dal tam ryby a během jednoho týdne mu to vidry vyžrali, takže věděl, že tudy cesta nepovede. Ale projekt na rybník existoval. A protože byly dotace a tak dále, takže že by se to dalo zařídit tak a tak a tak. No, mezi tím si to nějak rozdali ty úředníci mezi sebou, všechny je pozavírali, tak to usnulo. A teď v poslední době se začalo zase mluvit o obnovování vodních zdrojů. A tak já jsem řekla, a pozor, a existuje projekt a já to dotáhnu do konce. Mm-hmm. A povedlo se, pozbírali se všechny razítka a pokřtil se rybník, který se jmenuje Michal. Takže doufám, že je tam nahoře spokojený. To je nádherný. Já myslím, že musí být. A jsou tam ryby? Ne. Nemáš ještě co dělat. Ale tohle to nestíhneš, protože budeš koncertovat a slavit ty dva 35. Ale stihnu. Já vždycky mezi koncertama si tam zajedu a tak. Ale ryby tam nesmějí být, protože je to registrovaný jako vodní nádrž. Takže tam budu prostě dělat domácí paní. To ti půjde, ne? Ano. To bude krásný. To mi půjde hezky. Že jo. Mm-hmm. Tak já ti moc poděkuji, ať se to všechno podaří. Petra Janu! Petra Janu, Igor Bareš, Bára Janová a Hauser. Igor Bareš, Bára Janová, Hauser a Petra Janu. A ještě seďka. A já si říkám, takhle, když už nemusíte jít na ty tu čelos, kdybyste jako nechtěli do ty Lucerny, takže bychom, že bys nám něco zaspívala, ten chcete repertoár z ty Lucerny. Chcete zaspívat? Tak jestli můžem poprosit.